Au. Hej, bacha, tam je díra, Já jo. vidím. No, ty máš kobl. Jo, já to budu zvětšovat, ty budeš kopat. What? Já ti hodím jeden krumpáč. Jo, Já to budu zvětšovat, jo? jo, ty nekop, protože by to je nudilo, já totiž nenatáčím, takže jako... Máš zaplay chat? Jo. No. To nevá. Tam píše někdo I am creeper. A nějaký admin. A to asi nebudu moc dát na YouTubeko. Proč? Tak jo, dám. Dík. Já teďka žádný kobl nemám, ty toho kradeš, ne? Aha, on je tady. Jsi ten kaktus dal jinam. Co vidíš, ne? Já vidím. Hej, jde tady jde tady práce. Nevím, můžeš to zkusit. Jobs. Browse. Nejde. Nejde? Jo, jde. Jobs. Napiš Jobs join horník. Jo, já jsem tam psal Browse. Dej Jobs join horník. Jo, a ještě tam má ještě dřevorubec, Jo. ne? Dřevo. Když to jde dřevorubec? Ne. Hej, zkus mi bouchnout, jestli to jde. Já dám lovce. Jo, lovec jde. A co, že ty zvíře to nemáš. Maximálně, že bys zabíjel zmije. Ale to se nestane. Nešmakej na mě. Co, kde jsem? Ty jo, já se tak nudím, co mám dělat? Si to rozšířuj. Tak mi házej bloky. Tak však budu. Budeš. Tak když se nudíš, tak nevím. Nevím. Tak když se nudíš, tak tak můžeš kopat. Tebe už nebaví kopání. Jo. A když jsem já natáčet, tak mě to vůbec nebaví. Tak jo, tak já budu kopat a ty to budeš dělat. Sakra. Au, do řiti. La. La. N3. Ti stačí zatím. Lidi, za chvilku toto video už bude ke konci. Já mám 2. Tak potom bude další pokračování. Já jsem malou spadl. Hej, kolik máš XPček? 9. Já 15. Majtka. Tak jako já jsem doházel, takže mi to asi spadne víc. Okay? Já bych možná dal... Počkej. Jdu nahoru. Dáš mi kobl, já to... Počkej, já mám takový nápad. Dej mi kobl. To ty jsme neměli rozšířovat. 13, to je dobrý. Já si musím nadechnout. Já si udělám... OK. Máme v čestce, ne? Lopatu. Jo, máme. Jo, máme. Možná se propadneš. Já vím. Určitě se propadnu. Že to tady musíme... To tady rozkopu Co tam nahoře. děláš?
Plošinku. To bude jako pod tím plošinka bude. A tam budeme No. něco jak bydlet. Že to se tak dělává. Jako to se bude chodit tadyka. Ne, však můžeme udělat nějaké schody. Jako tam, jo. No, teď uděláme plošinku a to teď všechno, teď ten dirt všechno rozmlátíme. Tak, dobrý. Málem se Ty vole. propadl. Bacha. To tu zazdí. Hej, dej mi krum. To- Dej mi krum. Tak to ne. Dej mi krum. A nech to takto. Jeden kobl. Tak to jak to je to nech. Však uděláme tady místo toho, máme dirt. Tak. Chytl jsem. Takže to budeme zvětšovat tu, jo. Jo, tady tohle všechno rozkopem. Na vrchu. No. Že budeme No bydlet jo, tady. ale na vrchu Jo, bychom ty jsem- mohli sázet na takové kravinky. Až tu dáme tam. Tady. Ne, tady tohle všechno zmizí. Ať máme dirt a tady budeme dole Tak jak bydlet. chceš, no. Počkej, zůstal nám kbelík. My máme jenom jeden kbelík. Jo. Že v tom byla láva. A my jsme 2 ledy. To se bude teda